Ahoj, zdravím a vítám vás u svého 21. let's play ze hry Mafia. V minulém díle jsme se dohodli s Paulím, že půjdeme omrknout banku a teďka jsem vlastně byla u něj, domluvili jsme to ještě v minulém díle, jak jsme spolu mluvili a teďka vlastně jdeme přímo na tu banku, jdeme ji omrknout. A? No zamkni si, zamkni. Zamknul? A zamknul, on fakt zamknul. Já jsem myslela, že to dělá jen tak, jako by to tak vypadalo, on fakt zamknul. Dobře, Paulíku, takže kde vlastně, že ta banka je? Ty tady jde koukat ze všech oken, to je hustý. Počkej, Pauli, neutíkej mi zase, jo? No ale můžeš utíkat trochu, jdeš pomalu celkem. Hele, budeš řídit? Já totiž nevím, kde to je, víš? Doufám, že bude, mě se nechce řídit, ty řídím pořád. Což je normální, že jo? No tak, načítej se rychleji, šup, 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 šup. Melouch, Já pořád nechápu, proč chtějí jít na banku prostě, oni... Vždyť oni mají peněz dost, proč chtějí víc? A když to jí předtím říkal, že mají peněz dost. Jsme tam za chvilku. Tak jo. A můžeš utíkat, prosím. Já to nechci celý pěšky, já to nechci, Pauli! Já tě tam klidně svezu, já klidně budu řídit. Jo? Budu řídit. Ale ne. Ne nad zemkou, to je nadlo, koukej, než tam dojdem. Ještě ti navíc určitě něco přejede tady, protože se nikdy nerozlížíš. Musíš se rozlínout, víš, tak se rozlíží. Doprava, doleva, jedou auta! On se rozlít, ale on stejně jde, když ty auta jedou. Ježišmarja, to nemůžu vidět. Pauli, poběž! Poběž! Jede tramvaj! Dobře, stih to. Ona jede asi na druhou stranu. Jo, ona jede na druhou stranu. Máš štěstí, abys věděla. Pojď onem, pojď! Umíš běhat? Umíš běhat, Pauli? Umíš běhat? Jo. Nevypadá to, že bys měl. Hele, hezký auto, pojď, já ho ukradnu a pojedem autem, jo? To je taky ignorant. Pauli, ty tak strašně zdržeš. Stejně nic nejede, pojď, pojedeme autem. Slyšíš? Odkud má jet něco? Pauli, stejně nic nejede. Proč nemůžeme jet autem? No a teď to budeme... Už teď jsem unavená z toho, že to musíme chodit. Teď nic nejede, dobře jede, kuky, jak je to ještě daleko. No a vidíš, teď už čekáme půl hodiny už tady. Slyší? Dobře, tak když už jsme tu, tak pojedeme tímhle s tím škaredým na zemku. Ale jeď už! Zase zdržuješ. Mě tu celkem štve, že nevidím svoji postavu. Tak jo, budeme koukat z okna. Pauli, taky koukej, hele. Tam je velký barák, vidíš ho? Ale tam bychom se nedostali, protože tam nejde vidět do oken. A když tam nejde vidět do oken, tak to znamená, že tam nemůžem, víš, Pauli? Počkej, já jdu blíž, abys mě poslouchal. No a tamhle voda. To je nějaký velká řeka, víš? Tam jezdí, teda tam plujou lodi a takhle tam je zrovna jedna pluje, víš? A tam je zvednutý most, po kterém vždycky jezdím a je zvednutý vždycky, když tam já jedu. No a teďka jsme na nějaký stanici a myslím si, že ty ještě nebudeš vystupovat, že ne? Nebo budeš? Já bych byla klidně pro, kdyby jsme vystoupili. Tak nejenom. Dobře, tak teďka už jsme někde úplně mimo náš ten ostrov, víš? Teď jedeme úplně pryč, aby seděl. Já bych tam autem byla dřív. Slyšíš? Takže co tu máme dál? Teď tu máme... O, tamhle jsou nějaký... Co tu vlastně má být? Co tam dělají? Co tam dělali, nevíš, Pauli? Měli okna, myslíš? Já si myslím, že jo. No a teďka tady máme Italian Garden. Tam se budou mít kytky, víš? Že je to garden, to je logický, že? A pak tu jsou... Ah, teď jsme se málem srazili s další nadzemkou. Teď tu je silnice, tam jsem dělal další ten most, nebo co to bylo. A už tam brzo budem, už brzo budem na další zastávce. Už je to ta zastávka, kde budem vystupovat, Pauli. Už budem vystupovat. Neříká nic. Prosím, ať vystupujem. Řekni, že vystupujem. Řekni to, řekni to! Fakt ne.
Dobře, tak nevystupujem. Tak budu koukat dál, co tu vlastně hezkýho. Tady je nějaký škaredý barák. Vidíš, jo? Tady je ale fakt škaredý barák, tam bych nechtěla bydlet. Nějaký opryskaný a vypadá to, že má vymlacený okna. Ty bys tam taky nechtěl bydlet, vidí, Pauli. Víš, kde bych chtěla bydlet já? Nevíš? Já taky ne. Hele, a tady teďka už přejíždíme na další ostrovek. Takže tu máme opět tu samou řeku. A už mě nebaví, protože je tady prostě všude. Hele, tam je nějaký molo, vidíš, jo? Tam určitě, jako dvě nějaký lodě občas, víš? No. A teďka jsme na další a že už vystupujem, Pauli. Mě už to nebaví. Pauli! Ne, Pauli, vystup! Tak fajn, tak jedem dál. Tak jak vidíš, toto už je asi třetí zastávka a doufám, že na té čtvrté už vystoupíme, protože mě to už vůbec nebaví. Nebaví mě to. Downtown. Že vystupujem v downtownu, Pauli, že jo? Já už nechci zelený barák a hnedka vedle červeného baráku, hustý. He, tady jsou nějaký lidi, si tam povídej, vidíš? Viděl jsi? Neviděl, koukáš na druhou stranu, tak počkej, já budu koukat tam. Hele, most, ten most znám, tam jezdím celkem často, Pauli. Teď tu jsou sami škaredý baráky, pořád škaredý modrý barák. Tam jsou nějaký hvězdičky, co to je? Tos. To nedává smysl, že já jsem to neviděl celý. Už tam budem, jo, už tam brzo budem. Pauli, prosím tě, že už vystoupíme. Hurá, Pauli, já jdu tou druhou, ať ti nepřekážem v cestě. Těma druhýma dveřma jsem chtěla říct. Vystupuj hlavně, počkat, já taky musím vystoupit. Tak, konečně se vidím, konečně nejsem duch. Pauli, a kam teď? Doufám, že to není moc daleko. Co kdybych tam nastoupila zase? Ne. Ještě by mě to tam zavřelo a ujelo by to se mnou. Pozor, ženská, nebo ho zabukujej, sakra. Už jsem se měla takovou dálku, tak fakt nechci, aby se zabukovala, musela jsem to dělat znova. Já ti zabukuju, ty. Pryč, otoč se, aby zpátky. Já skoro mě poslechla. Počkej, Pauli, kam jsi šel? Co když jsi? Jdi pryč! Kš! Nebudeš chodit sem. No, jdi do zdi, do zdi. Ty, on je ve zdi. Fuj, ty, nějaký duch, ty. Tady jsou duchové. Toto je ono? To je ono. Kde je vchod? Pauli, pojď. Hurá, jsme tu, konečně jsme se sem po půl cedilu dostali. Pojď, Pauli, sakra, tobě to trvá, jestli tě smete, dáme auto, tak já tě normálně pak ještě po tvý smrti znova zabiju, abys věděl. Už tu budeš? Ježíš, ty jdeš tak pomalu. Bad guy. Nějaký bar? to je dobrý název pro bar, že? Pauli? No. Ani moc velká, ani moc malá. Podle mě je hodně malá. Tak jo. Víš, já si myslím, že je ale fakt hodně malá, Pauli. Ale tak... Ty jsi ji vybral. Opisle, pardon. Bo není večer, nevím, proč jsem ospala. Dobrý den, pane. Aspoň vy se mnou mluvíte, teď se mnou nechtěl mluvit, víte? A je můj kamarád se mnou nechce mluvit, no. Koukejte, kam šel. Počkej, Pauli. Tak. Dobrý den, přejete si? Nepřeju si. Jdeme sem a zařejmě, že jde o přepadení. Viktor Kožený. No, a dál? Jsou tu dva strážci. Myslím, že se vzdají, ale kdyby si chtěli hrát na hrdiny, musíme je zlikvidovat. Dobře. Jak my to tu specifikujeme? Musíme získat klíče od trezoru. Kde jsou, bychom se měli dozvědět od úředníků. Ale nemyslím, že by nám to nechtěli říct s bouchačkou na čele. Okay. Pášky se dostaneš těmahle dveřma. Jakýma? Tamhle? Jsou tam dveře, které vedou na chodbu. Pravo je schodiště dolů k trezoru a nahoru do kanceláří. To už si nepamatuju! Běž rovnou k trezoru, jinak je musíš nejdřív někde nahoře sehnat. Dole budou asi další členové bankovní ochranky. S těma to musíš vyřídit sám. Já budu celou dobu držet všech u vršek. Pod zemí je velký trezor, ten musíš odemknout. Pak už stačí jen sebrat prachy a vypadnout. To je všechno. Okay. Pojď. Radši už zmizíme.
Jo, počkej, to zase všechno necháš na mě a nechceš si to vyměnit? Já bych si to chtěl vyměnit, Pauli, to... Můj záměr je vybudovat v Hoboken veliké zábavní centrum, však víte, restaurace, taneční sál... No, to máš dobrý, hele, pane. Naschledanou. Naschle. Tak jo, to je všechno. Pusně už, já už nechci chodit za tebou. Pusně už! Žeby? Pauli? Banka je napojená na Holmesův bezpečnostní systém, ale ani radiovozy to nezvládnou dřív než za 5 minut. To znamená, okay, že od chvíle, co tam vlezeme, máme na všechno 5 minut a pak musíme zmizet. A na to budeme samozřejmě potřebovat auto. Asi by bylo hloupý chtít auto od Ralfa a prozradit se tak Salierimu. Takže budeš muset někde sehnat tak pořádný, jo, tak rychlý já se jdu k Lukasovi, jo. Pro tebe asi nebude problém. To by neměl. Myslím, že Lukas Bertone bude o něčem vědět. OK, pokus se sehnat něco opravdu rychlého, možná to budeme potřebovat. Řekl bych, že nás nenechají jen tak klidu odjet a i když stihneme včas zmizet z banky, můžeme narazit na policajty ve městě. A okay, až si jich zbavíme? Pojedeme na dvůr jednoho opuštěného baráku v Hobokenu, má na zdi napsaný Palermo klub. Dobře. Pak je tu ještě problém s bouchačkama. Já sice vlastní výbavu mám, ale pro tebe už ne. Takže bude potřeba si sehnat nějakou stříkačku. Stříkačko? Možná vím, kde bys mohl nějakou. A kde jsem pro ně teda seženu? Je to docela daleko, nejlepší asi bude, když pojedeš nad zemkou. Ne! Pojedeš tady a pojedeš do Hobokenu. Vystoupíš na stanici Central Hoboken, otočíš se směrem, odkud si přijel a půjdeš na nejbližší křižovatku. Pod kolejem a nad zemky tam vede ulička. Tou běž a v další ulici zahni doleva. Pak už uvidíš starý kino, jmenuje se Twister. Má Twister. Chod a tam najdeš krámek žlutýho Píta. Kdyby něco... Řekni mu, že tě posílám já. OK, ale na zemku nejedu. Zajdu si pro zbraně, seženu auto. Jako tačí tu hlavu, jak holub, jo. Zatrup na klakson u auta, domovnice pořád zamyká dveře. To je dobrý. Já se běhnu dolů a pojedeme. Dobře. Zatím ahoj. Zatím ahoj. A nejedu nad zemku ani kdybys mě měl mlátit třeba. Pane banko, paní banko. Já vás vychrodu. Děláte si srandu, že tu nejede žádný auto? Já nepojedu nad zemkou! Pauli, už mě tam nikdy nedokopeš, to tak klidně radši dojdu pěšky. Slyšíš? Kde je? Pauli je taky duch. Já se bavím s duchem. Pryš. Já nepojedu nad zemkou! Dejte mi auto! Jak to, že tu není žádný auto? Aha! Protože se to načítá, to je logický, že tu nezdějou, tak když se to načítá. Můžeš se stavit, jo. Tak jo, takže já si tady půjčím tvoje auto a nejdřív půjdu k Lukasovi. Promiň, ale musím tě zastavit. Vždyť ještě jsem ho neukradla, až teď. Přeháníš. Nejdřív Lukas. Jak nechte mě být, prosím, vždyť nic neděláme, co ti si půjčila auto, ne? A vezmeme to zase naší zkratkou, takže pojedeme tamhle tudy kolem mostu. Tady. A jestli někoho přejedem, tak je to jeho smůla, protože se mají vyhýbat. Rychleji se máte vyhýbat. Kš. Tak. A většina se vyhla. Dobrý. Lukasi, už jsem skoro tu. Lukasi. Tak. Vystupem, šup. A za Lukasem! Lukasi, tak co, máš pro mě prácičku a hlavně nějaký nový autíčko? Ha? Lukasi, nechoď tam, když s tebou mluvím. Lukasi? Tak. Ahoj, Lukasi. Ahoj. Potřeboval bych docela rychle nějakou výkonnou káru. Sláva, jdeš jako na zavolanou. Jo, zase. Tak bych něco rychle potřeboval. A co? A auto, který tu pro tebe mám, za to rozhodně stojí. Fakt? Co bys potřeboval? Slíbil jsem jednomu chlapíkovi, že mu něco zanesu a nějak se dneska nemůžu utrhnout. Aha. Nemohl bys mu to hodit. No jasný. Jedna poslička jsem ještě nedělal. Klidně. Dej pozor, aby se tomu chlapkovi něco nestalo, až mu to dáš. On to taky někomu ponese a kdyby se mu něco stalo, jsem v průseru. Co? A je hodně pravděpodobný, že by se něco stalo? Však to znáš, to nikdy nevíš. Kde ten chlápek je? Stojí na plácku pod zvolacím mostem do downtownu, jmenuje se... Přesně vím, co to je. Ptáš, přesvědčíš se, že tě nikdo nesledoval a je to. Velký dík. Ježíš, nechtěl bych se tak jmenovat. Tak jo, beru. A bude za to... Fakt dobrý auto, doufám. Já si nevzpomínám, jaký auto za to je, ale tenhle úkol si pamatuju.
To je krásné autíčko, já se do něj stejně asi nedostanu, že? Do toho se ještě nedostanu. Ne, já tě chci auto, já tě chci, ty jsi tak krásný. Ty jsi tak krásný a já do něj nemůžu. Jak to, že se do něj nedostaneš, když to ani nemá... Když to nemá střechu, tak tam prostě skočíš. Co biju tě, já ti... Nechám tě před autem. Počkej, co to chci? Tak tam je to, aspoň. Tam je tu křopku, už nechci. Ono to je stejně hnedka někde tady, ne? Ne, není. Nekoukejte lidi, nekoukejte, já tu kradu auto. Nekoukej, pane, nekoukej. Nekoukáš? Nekouká na mě. Ha? A mám ho. Tak jo, takže teďka jedeme tam dolů. Přímo za nosem, jedem. Přímo za kapotou teda, když jsme v autě, že jo. A jeď rychlej, zproboha. Proč myslíš, že jsem si vzal tebe a ne tam tu křapku, protože jsem myslel, že jsi rychlejší. To teda moc rychlejší nejseš. Už vím, že jsem udělal chybu. Budu se hejbat. Tak, a pojedu zkrátkou. Pozor, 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 pozor. Kdo neuhne, je mrtvej, kdo neuhne, je mrtvej, slyšíte? Pozor! Ještě já jsem zlá zase. Počkat, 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 mě se to nějak... Dobrý. Tak, to auto si vemu až sem, protože... To budu potřebovat, si myslím. Hlavně nespadně dolů, nespadně dolů. Tak, takhle si ho přímo namířím, tam kam potřebu. A jdeme za tím týpkem. Ahoj, velký Diku. Jak se máš? Jsi Dick? Big Dick. Jmenuji se Big Dick. Dobře, tak jsem to říká český. Jasně. Nesu ti balíček od Lukase, Diku. Tu máš. Nikdo tě nesledoval? Myslím, že ne. Jo, a kdo jsou teda potom tamhle ti chlapci? To jsou lidi, který přejedu. Ukaž, fraje. Napodobně, Big Dicku. Já nemám... Já mám zbraň. Dobře, taky nepřejedu. Já myslím, že nemám zbraň. Ježíš! Naboje! Tak já nemám zbraň, dobře. Dobře, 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 dobře. Já si jdu sednout za auto a jedem a všechny rozjedu! Tu máš. Tu máš, tu máš. Dobře, ty jsi přežil, tak tebe musím přejet znova. A vaše zbraně si vemu. Nevidím, kde seš. Ježíš Maria. Fajn, já se rozjedu víc, neboj se, já tě přejedu, přejedu tě, přejedu tě. Otočte mi ten obraz. A teď mi neuhneš. Ha, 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 ha. Tak. Zbraň je nejlepší, ta zbraň. Auto je nejlepší zbraň, jaká může být. Jo, umím dobře jezdit. Nijak, to je dobrý, měj se. No, dobrá, pozdravuj Lukas. No jo, budu, budu. Čau. Ty zbraně si vemu, jo? Ještě, no tak, to jich moc nemáte. Tak. Ježišmarja! To jsem nechtěla, pardon. Schovej si zbraně a teďka jedeme zpátky k Lukasovi, takže se zase musím otočit. Jo, to zase celý díl nebudeme dělat nic jiného než Lukase. Ale to je dobře, mě se totiž na tu banku vůbec nechce. Protože od tady toho úkolu už vím prostě... Já nevím, od toho úkolu, co... vykradem tu banku, tak to už je taky... divný ta hra. Mně už se to pak prostě nelíbí. Kam mám jet, kam mám jet, já jedu sem nahoru. Oh, tam byl Polda, tam, já jsem přijela Poldu. Pš, to nikdo neví, to nikdo neví, pš, pš. Dobrý, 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 dobrý. Otočilo nás to, ale nespadli jsme dolů. Tak jo, Lukasi, za chvíli jsem u tebe a čekám, co mi dáš za krásný nový autíčko. Doufám, že to bude aspoň to... Počkat, nejezdí tak rychle, to Polda. Já doufám, že to bude to, co tu stálo předtím a snažila jsem se ukrást. Jo, já tady za chvíli taky budu mít sbírku aut. Ježíš, neumíš řídit, nebo co? Tak, fajn. Zaparkovali jsme. Lukasi, hotovo, hotovo, hotovo. Nekoukej tam, teď koukej na mě. Teda Lukasi, dneska to bylo trochu drsnější. Jo. Co se stalo? Hned jak jsem k němu dorazil, přepadli nás nějaký chlapci. Díky, je v pořádku. Jo, neboj. Jo, řekl bych, že jo. Podali jsme si je a on to pak odnes.
Díky bohu, ani nevíš, jak jsem ti vděčnej. A co to bylo? Mám tady za to pro tebe opravdovou laučku. Jo. Německý auto od německých konstruktérů. To nejlepší, co dnes můžeš mít. Tak to tak za to riziko opravdu stál. Adresu, šup. Já jsem slyšel jednoho zákazníka, jak si domlouval, že dnes touhle dobou pojede od Oakwood Junior High School někam na Central Island na schůzku. Pak ho zkus sledovat a až zaparkuje, to auto si prostě vem. Zámky jsou jeho jediný slabý místo. Alespoň ty je určitě zvládneš. Díky, Lukasi. Rád si vyzkouším trochu luxusu. Ježíš, teď máš luxusní auta už. Teď už máš luxusních aut, tak co to zase tady si vymýšlíš? Kaže, mám jet? Dopředu. Nasedni, šup, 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 já se chci podívat na mapu. Dobře. Jedem, startuj, jeď! Jeď! No hurá. To je tak tichý auto, že jsem ani nepoznal, kdy to nastartovalo, tyjo. Co to tu je? Co to děláš, ženská, proboha? Mám nový plán, vemu si jiný auto. Vemu si tady z toho bílého, ten je rychlejší. Tam je policajt, sakra, sakra, sakra! Zkazil si mi plány, policajte! Tak já si... Ty jsi přijel, babičku! Neumíš řídit, co? Ženská jedna! Neumíš řídit? Dobrý, pojď. Ježíš, netrup tady, já jedu pryč, nebo se tebe ztratím nervy za chvíli. Tak jo, takže teďka pojedeme tam, zabočíme doleva a za chviličku jsme tam. Pak ho budeme sledovat. Budeme sledovací tým. Já a moje auto. Dobře, tohle není moje auto, pořád ho mám jenom půjčený. A vylepšila jsem ho, protože teďka už nemá ty skla. A to znamená, že je prostě vylepšený, protože to je klimatizace. V takovémhle pařáku, teď koukněte, to musí být stupňů. A já jsem to prostě vylepšila, teď tam, když jedu, tak tam prostě fouká, je to ještě lepší než klimatizace prostě, naprosto vylepšený auto. A mnou, tak to z toho si prostě pravý majitel musí vážit. Tak jo, za chvíli tam budeme, tady jsme jeli nedávno, že? To je... Ježišmarja! Au. Jdi pryč, policajte, jdi pryč! Já ti ujedu klidně pospátku. Dobrý. Já jsem se bála, že mě dohoní. Takže teďka... Teďka ještě ne, za chviličku tam budeme, tady... Je, oni už opravili tu buďku, pamatujete si to, jak ji rozbili minule, respektive já jsem ji rozbila a říkala jsem jim, že to musí spravit. Tak už mají zase co dělat. A jedeme za týpkem, budeme ho sledovat. Máš hezký auto, pane. Sice to není to, co jsem chtěla, ale... Tak je to hezký auto. Ježíš Maria, ty máš takovýhle auto, jedeš s tím ještě hůř než tenhle ten týpek, co má tady to. Já si srandu, že si dělá srandu, že s tím podlet tak pomalu. A už se rozjel to. Jeď, pane! Pane! Halo, Ježíš Maria. Co do mě drkáš, ty... Já ti to auto ukradnu teď. Já mě se tě nechce pronásledovat, prostě. Máš smůlu, čau. Tyjo, ty, on má brokovnici. Rychle nastup, nastup, nastup. Jeď. Ha! No, to bylo lepší, než kdybych ho měla sledovat, že? To jsem to dobře vyřešila a nestihl po mě ani vystřelit. Jo, jo. Tak a teďka si pojedu pro ty zbraně, pokusím se... Nějaký blázen mi skákal zase pod kola. Pozor. Ježíš, co? To už zase se snaží někdo pronásledovat. Policajt. Ježíš, neotáčí se. Tak jo, mám dobrou zprávu, to auto jezdí fakt dobře. Akorát nevím, jak se tady vymotat. Tady. Tak jo, za chvíli tam budu a budeme mít zbraně. A v příštím díle už půjdeme na tu banku. Takže teďka ještě se beru ty zbraně, popojídám si tam s těma lidma a pak to už ukončím, protože stejně už bude na čase, si myslím. Možná to bude mít to minutu méně, ale tak to nevadí, že? Tak, haló? Dobrý den, pánové, jste tam někdo? Je někdo doma? Slyšíte? No hurá,
chcete? Zbraně! Jo, tak to je v pohodě. Pojď dál. Tak mě tam pust. Ježíš, kolik těch zámků tam máš? Děkuju. Počkej, já ti zavřu, aby to tu někde... Aha, ono to nejde zavřít. Tak to máš blbý, taky to nechám otevřen. Ty jo. Trubka. Dobrý den, pánové. Je, vy nemáte ruku. Co jste dělal? Ahoj. Tak mluv s nima, mluv. Tak co pak, synku? Co zbraně. Zbraně. Posílá mě Paulí, potřebujeme nějaký zbraně. Jo, Paulí, toho znám. Tedy aspoň myslím, že ho znám. Takovej malej cholera, co? Jo, to je přesně on. No, dalo by se to tak říct. Furt ještě dělá pro Salieriho. Jo. Tak ať toho starého všiváka pozdravuje. Vyřídím. Teď ty zbraně. Teď ty zbraně! No tak co by Paulí potřeboval? Thompson. Počkat, to je můj, jo, tohle to je můj inventář. Thompson. Děkuju, a ještě Colt, prosím. Tak jo, to by mohlo stačit, ne? No tak to by snad bylo všechno. Výborně, nechci tě zdržovat od práce, synku. Pozdravuj Paulího. Jo. Určitě. Hele, jestli vykrádání banky je taky nějaká to práce, jestli se tomu tak dá říct, tak ano. A je, to se to stihlo dřív, než jsem chtěla, takže já ještě zajedu za... No to si děláš srandu. Děláš si srandu ze mě? Jak to, že to kradeš, když jsi s ním přijel? Co? Nebudu to řešit. Co to je, sakra? Ne, nebudu to řešit. Ty, kdo doleva? Ježíš Maria! Jeď. Já už tam stejně nestíhám zajet, ono to je hodně daleko, za 3 minuty a nevím, kdy to... kdy se to uloží, takže já asi teďka tady prostě zaparkuju a už to vypnu, protože bychom to do 30 minut nestíhali a ono by to pak bylo dost delší. A stejně navíc mafie za chvíli bude končit, nebo za chvíli ne, ale už moc díl nezbývá. Takže bych to pro dnešek ukončila, co jsme všechno stihli. Stihli jsme si sehnat zbraně, stihli jsme si sehnat auto, což je hlavní, a teďka můžeme jít na vykrádání banky. Takže se mějte u dalšího dílu. Ahoj.